publicista vydá? Dalo mi to hodně, jsou to zkušenosti, je to výzva. Předtím, než jsem odjel do Slovenska, tak jsem prakticky viděl jenom to, co je v televizi. A po těch 5 týdnech jsem zjistil a přehodnotil svůj postoj, že ne všechno, co je v televizi, je ta skutečnost, co jsem viděl na místě. Takže zkušenost. Co je jinak? Co je jinak? Dejme tomu jeden příklad za všechny. A my jsme se snažili i v rámci slovinsko-rakouských hranic vždycky brát prioritně rodiny. A my můžeme vidět v televizi mladé muže, kterých je tam hrozně velké množství. V momentě, když jsme řekli, že vezmeme rodiny, tak se koukl doleva, doprava, ten dotyčný vzal jedno dítě a řekl, že je rodina. V momentě, kdy udělal krok k příslušnému kordonu, kudy měl projít, tak to dítě odhodil na zem. Takže asi takhle bych to řekl. Už to nebyla rodina, ale v momentě, kdy se řekl, že vezmeme rodinu, popadl dítě a pak ho odhodil. Jak se s tímhle dá na tom místě bojovat, abyste měli efektivní práci? Je to složitý. Je to skutečně složitý. My, když řekneme rodina, tak u nich je to 12-15 lidí. U nás je to rodina, muž, žena a 2 děti. Takže je to složitý. Je to tady případně i ad hoc rodina, jak to popisujete? Přesně tak. Já musím říct, že ta mise není fyzicky náročná, ale ona je psychicky a emočně náročná. Podplukovník David Předota, velitel kontingentu českých policistů, kteří působili na slovensko-chorvatské hranici. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji. Hezký den.